První adventní svíce svítí už i v Lužicích, kde připravili krásný program. Pojďme se na ně podívat. První advent. Den, kdy se ve spoustě obcí Jižní Moravy a celé České republiky rozsvěcují stromečky na náměstích a zapaluje se první adventní svíce. Lužice pojala první advent velmi slavnostně. Před obecním úřadem bylo narváno. Dneska máme v Lužicích rozsvícení vánočního stromu a první svíčky na našem novém adventním věnci, takže taková tradiční akce. Dneska jsme to pojali v režii vlastně dětí, hlavně mateřské školy, tak školy jako takové základní školy. Myslím, že už vlastně, protože hovoříme po vystoupení, že to se to povedlo, mám z toho velice dobrý pocit, děcka zaspívali moc pěkně a můžeme se pochválit potom, že máme nový adventní věnec, který vlastně zajistila paní Mirošová pro Lužice, takže máme tam i novou svíčku, vypadá to, je tam taková ocelová konstrukce, takže ta tradice toho rozsvícení těch svíček každou adventní neděli bude pokračovat. Vy jste připravili vlastně i adventní jarmark, který je uvnitř Sokolovně, takže co se tam děje, co tam se nabízí? My to vlastně děláme už tradičně, vždycky do první adventní neděli je to spojené, skutečně začne odpoledne ten jarmark, kde se přihlásí různí řemeslníci, různí prostě prodejci, kteří to tam v rámci takového vánočního duchu vedou ten jarmark a pak vlastně to spojujeme s tím rozsvícením toho vánočního stromku a s tím první adventní svíci, takže je to už tradičně takový scénář, který tu první adventní neděli tady v Lužicích máme. Vy jste tady za obec nachystali také nějaké občerstvení. Tak máme -3, když se tady podívám na radnici, máme -3, ale samozřejmě k Vánocům patří svařák, takže vždycky je to samozřejmě spojené se svařákem a máme to dneska vlastně i v takové jako zimní náladě, protože včera nasněžilo, takže je to taková ta zima, uvidíme, jak se to vydrží, ale známe to, jak to chodí, takže čekáme předvánoční oblevu, ale dneska se ten den povedl i tím, že to bylo skutečně v bílém. Vychází první hvězda, hezčí den pro se neznám. Můžu něco přát, balíci papíru, Vánoce na míru, jestli si můžu něco přát, domů jim zas hodí. Co se ti dneska tady z programu, co se ti nejvíce líbilo? Jak zpívali a ty obchody. Co tam měli uvnitř hezkého? Kamínky, čokolády a ozdoby. A jak se těšíš na Vánoce? Hodně, strašně. Já nechci nic moc od Ježíška. A co by sis přál pro svoji rodinu, třeba pro maminku a pro tatínka, co by sis pro ně přál? Štěstí. Nakoukli jsme i na jarmark do Sokolovny a nabídka domácích a zajímavých výrobků byla opravdu veliká. Přes kameny, medy, sirupy, čokolády, ozdoby, andělky. Pro každého dle jeho gusta. Obec Lužice na celý adventní čas nachystala bohatý program. Ten advent vlastně je to je čas takový jako očekávání, že? Čas naděje a vždycky si přejeme, že ho prožijeme v klidu, v pokoji a v takovém jako očekávání těch Vánoc a očekávání narození toho Spasitele. Ale vždycky jsme všichni uhonění, protože tisíce povinností, tisíce starostí a zajišťování a dárky a pečení a všechno možné. Takže jak ho prožijeme, záleží samozřejmě na nás. My chceme přispět jako obec k tomu takovému slavnostní náladě toho adventu, takže jsme připravili takový celý cyklus pro těch akcí. Vlastně každou tu adventní neděli, to znamená 10. 17. budeme rozsvícet další svíčku na adventním věnci. Budeme letos pokračovat v tradici zpívání koled na starém kvartíru, to si organizují kvartírníci, myslím, že to je 13. středu. Pak máme 16. prosince, máme na Sokolovně koncert štěpánských koledníků, kteří tady vystupovali před 2 roky. Myslím, že to bylo velký úspěch, takže jsme to letos chceme zopakovat. 17. bude rozsvícení třetí svíčky a 18. máme vystoupení adventní koncert nebo vánoční koncert, předvánoční koncert dětí ze základní umělecké školy z Dolních Bojanovic, kde budou samozřejmě děti z Bojanovic a budou tam děti naše. Tím by vlastně ten
předvánoční adventní čas skončil, protože čtvrtá adventní neděle letos vychází na Štědrý den a pak vlastně plánujeme 5. ledna už v novém roce tříkrálový koncert, který byl minulý rok v kostele, ale letos ho děláme na Sokolovně, protože do toho kostela, ten kapacita toho kostela je menší, takže to děláme letos na Sokolovně. Takže máme celý takový pás, každou tu neděli nebo každý den týden se tady bude něco odehrávat.